Ahoj lidi, dneska se podíváme na bundle z Guilds of Ravniky. Jak všichni víte, já už to říkám, vždycky je to můj nejoblíbenější produkt, který současně vychází v Magicách, bundle. A to hlavně kvůli krabičce. Ale hlavně je to zajímavá konstelace produktu vlastně, máte tam 10 boosterů, který jsou velice random, cenová kategorie tohoto produktu je velice přijatelná, když si nechcete koupit box, pořídíte si v klidu bundle, dostanete hodně karet z této edice a budete spokojení. Máte tam i krásnou příručku, takovou obrázkovou knížečku, ve které najdete coolest cards edice a samozřejmě všechny karty, které vychází v té edici. Takže taky skávec na sbírky, jak už jsem avizoval. Máte tady dírky, abyste si to mohli dát do alba. Tak. Pak tu máme naší oblíbenou krabičku. No a samozřejmě ten hlavní produkt, to je bundle. Naposled, jestli se nepletu, tak korset byl takový černý samozřejmě a takový bez vícero popisů. A tady taky. Tady ani není nikde napsáno Guilds of Ravnica na tom boxu. Zajímavý. Takže když si to dáte někam do sbírky, tak budete muset poznat podle barvičky, že tohle to byla Guilds of Ravnica. Zajímavý. Takže, pojďme se podívat. Co se skrývá. Moc dobře víme všichni, že jsme měli štěstí. Teď to snad nezakřiknu, ale bundle otevíráme naprosto neskutečný. A boxy taky. Takže tady mám 10 bustříků. Základní pravidla. Informace. A sbírku landů. Co je zajímavé, ještě samozřejmě kostičku. Tak, kostičku. Co je zajímavé, je, že máme foilové basic landy tady. A vy moc dobře víte, že basic landy nevycházejí v Guildce v Ravnice, protože tam máme Guild Geek. Což je zajímavý, jak získat sbírku landů. I když takhle říkám, že nevycházejí, oni samozřejmě asi vycházejí, akorát nejsou v boxech, ano. Tady normálně máte dispozici tunu landů a zároveň od každé jednu foilovou. Což je skvělé, samozřejmě. Takže kdybyste si chtěli udělat třeba 20 foilových zemí, tak stačí koupit 20 bundlů a je to. Velice pěkný, velice pěkný. Ale nejedná se o takový ty speciální, který budou vycházet, myslím, že až někdy za měsíc v jiném produktu, ale i tak velice, velice příjemné. A těch zemí je opravdu hodně, který získáte v bundlu od každý, jestli se nepletu, 15? Asi jo. Nebo 20. Každopádně velice, velice velké množství a spolu s tím samozřejmě ty foilové země. Takže to je začátek. To je takový to, který, takový ty věci, který máte radost, že tam jsou. Hele, není to to hlavní věc, kvůli které si to koupíte. Ale hlavní jsou totiž boostry. Tyhle zlatavé boostříky z Guilds of Ravnica. No a my moc dobře víme, že v Guilds of Ravnica je pár dobrých úlovků, který bychom rádi viděli. Možná jste viděli náš opening booster boxu, pokud ne, samozřejmě si můžete podívat tady nahoře, najdete odkaz. A měli jsme samozřejmě velice, velice pěkný box. Třeba budeme mít dobrý bundle. Pojďme se na to podívat. Komony jednoznačně přeskakujeme. Uncommony, velice zajímavý, některý jsou, ale ne tak ceněný. A rareko první, Shocklanda, Watergrave, takže velice dobrý začátek. Jedna z těch hezčích zemí, dokonce k tomu je Dimir Guildgate. Takže to je náš první úlovek, rareko. My nebudeme cenit bundle, bundle je takový produkt, který není tak orientován na to, abychom z toho vytáhli. Je takový hodně nahodilý, samozřejmě box je taky nahodilý, ale máte tam takovou tu garanci těch mytiků. Nevím, jestli něco takového platí pro bundle, protože kdysi nějaký bundle měli garantovaný mytiky, se nepletu. Ale tady nevím. Takže, další uncommony. Charnel Troll. Není to nejhorší rareko, ale není taková pecka. Každopádně velice pěkná karta. Podívejte se na ten obrázek. Troll ozbrojený, který si pro vás dojde. Ale když nemá bytosti v hrobě, jak chcípne. Takže ještě 8 kousíčků nám zbývá. Komony přeskočíme. Komony. A Kyklops.
opět žádná bombička, ale kartou, kterou můžete často vidět v Limited, jak poníží soupeře, třeba když si ji duplikujete ještě. Velice pěkný, velice pěkný. Ale my chceme už nějaký hit ještě. Máme jednu Shocklandu, to byl dobrý start. Bylo by velice příjemné přidat k tomu ještě něco. Mě pak zajímá, jestli najdeme v tokenech nějaké kódy. Protože my víme, že ty Proconstructed decky mají v sobě kódy. Uvidíme. Podíváme se na to potom. Tak, čtvrtý booster. Kolga Refine Protect, dobrá karta. Mausoleum Secrets. Naše další rarko. S novou schopností Undercrowd. Takový tutor, který spolíhá na to, že máte hodně bytostí v hrobě. Tak, booster číslo 5. Co nám přinese? Night of Autumn. Tento rytíř je velice, velice populární a hodně, hodně hratelný. Umožní vám si vybrat jednu ze tří schopností, když přijde do hry, a hlavně to má dobré schopnosti na volbu. Velice sympatická karta, mně se osobně líbí a patří. Pro mě je to jedna z těch top 10 karet určitě v celé sadě. Ať už čistě z finančního hlediska, ale hlavně i z té hratelnosti. Takovouhle kartu chcete mít ve sbírce a my jsme rádi, že jsme ji otevřeli. Tak tady vidíte, máme tam token a máme tam kód Play Ravnica. Ovšem, to je takový plošný, když si otevřete box, tak každý, myslím, 8. token má tenhle kód na sobě. Každopádně, pokud to nemáte ještě a hrajete MTG Arenu, tak si můžete zadat kód Play Ravnica a dostanete 3 boostry. Jdeme dál. Lovit. Zatím je to takový střední, ale nemůžeme si stěžovat. Máme dobrý rarka 2. Mythic, Arclight Phoenix. Opět, není to samozřejmě ta top end karta, kterou bychom rádi vytáhli. Ovšem je to Mythic. Phoenix, který lítá, umí se vracet z hrobu, když si zahrájete 3 kouzla. Instant nebo Sorcery. Zajímavá karta samozřejmě. A bez foilů. Takže náš první Mythic. Mohli bychom se dostat aspoň k jednomu foilu. To by bylo příjemné. Ale nemusíme. Další Shocklanda. Temple Garden. Zajímavý. Takže už máme 2 Shocklandy. Pokud se napletu na kameře, jak jsme otvírali box, tak jsme měli jenom 2 Shocklandy. A teď už máme taky 2 Shocklandy. Takže super. Zatím dobrá konstelace karet. Pokročujeme dál. Třeba ještě domů, no, nebo trofy jedno, bychom se mohli vytáhnout. Tady mám pocit, že je foil. Ale jako to neříkejte. Čistě to cítím podle počtu karet. Flower Flourish, výborná karta. Uncommon. A naše rarko. Dramonet Secrets. Bohužel není to taková hitovka. Ale jak říkám, je tam foil. Je to jenom common. Spirit, commonovej, bohužel, nic extra zvláštního, avšak, vidíte sami, foily jsou opravdu pěkný v této edici. Takže to byl náš foil, takže řekl bych, že i takový ten náboj, že bychom mohli mít dobrý foil, jsme vystřelili. Ovšem, máme ještě k dispozici 2 boostříky, třeba tam budou 2 foily, proč ne? To je skvělá konstelace Uncommonů. Necrotic Wounds, jestli se zapadáš. A Emara. Naše rérko. Hodí se k naší Shocklandě a k našemu rytířovi. Tato karta se hodně objevuje v současnosti v Celestia tokenech. Umožňuje vám produkovat velké množství tokenů. Hlavně kvůli nové mechanice, nebo nově vracející se mechanice Convoke, která umožňuje tapat bytosti do mana kostů. A Emara, když se tapne, tak vám udělá token, takže to je docela v pohodě kombo. A poslední booster, dáme a pánové. Opět Integrity Intervention, dobrá split karta. Price of Fame, dobrý removal. Vantka, nic extra. Rarko. Expansion Explosion.
Další split karta, ovšem tahle se mi líbí z těch všech asi splitek nejméně. Možná ne, možná kecám, ale je takový, že prostě moc tuhý, moc, sice umí dvě věci, ale Explosion vypadá, že to nikdy moc nesešlete reálně a Expansion, otázka, takový ty kopírovací kouzla nikdy moc nefungují. A pozor, máme tam foilový rérko, Drowned Secrets, ten už jsme si samozřejmě vytáhli v normální verzi, tady se můžeme podívat, a teď máme i foilovou verzi, No prostě, když můžete mít něco ve foilu, tak proč ho nemít ve foilu? To je otázka, samozřejmě některý foily jsou úplně na hovno. Ale já pořád tvrdím, že ty Guilds of Ravnica jsou relativně v pořádku. Tak jo, viděli jste sami. 10 rarek, respektive 9, jeden mythic, Phoenix, zaslouží si takhle ukázat. A dvě Shocklandy, Watergrave, Temple Garden, celkem v pořádku. A za zmínku už stojí ještě náš hrtíř, jedna z těch lepších karet v této sadě. A pak jsme si vytáhli i foilovou zemi. Pokud se vám produkt líbil, samozřejmě si můžete ji objednat na našich webových stránkách. Odkaz na ní najdete v popisku videa. Mějte se hezky a zase příště naslyšenou.